starý Máničky, všechny Husákovy děti, všechny Husovy děti a všechny děti Husákových dětí, prostě. Tak se třeba usrte tohoto, náš trash metal 80. let a dáme si Galilo. Ale to má obrovský zoom. Tak jestli se tady bude před tím, jsme jeli tak křestík CDčka.
Tak to je 13, takže je nám všem o 13 let víc. Už jenom to je potřeba zapít, že jsme se toho dožili. Přežili jsme tohleto, přežijeme i tu postranou krizi. Takže 13 za náma. A už tady takhle spolu stojíme 20 let na pódium. Co se změnilo? Já mám 18 kg navíc a dvouletý rozčílený svádě. Pavel má před svatbou, takže už svádě na cestě v šourku, že to je jasný. Gratulujem Gabině a pozůstalým. No a Zdenek se vůbec změní, ale už na rozdíl od nás tady teprve začíná s těma varantama. On má už 18 letý děti, které jim maturujou, to jsou věci. No, a Kuba si prošel asi 18 kapelama a teď ono čok vyhodil, protože prej přesně neví, kde leží G-bot nebo co, kvůli tomu se pohádali. No prostě dáme si další věcičku a to je jménem nikoho.
jsme se na to Gornika vlastně ještě nerozpadli ani po těch letech. My jsme se nepohádali, my jsme se neporvali, ani Zdenek se nás nezmlátil a nepodobně. Prostě jen jsme nějak odehráli poslední zábavu tenkrát v Sokolči. A pak jsme se půl roku neviděli a pak jsme zjistili, že už každý chlastá s jinou kapelou a je to tady, no prostě navázali jsme na to, takže dáme si další věcičku Deja Vu. Yeah.
se jenom kroutí palcema na konci. Takže první písnička Čas.
Thank you.
chceš podívat po těch 13 letech? No, tak možná je to ještě někdy s opákem, nikdy neříkej, nikdy, protože si dáme Nedoufej! Thank you.
20 let. Měli jsme asi 7 bubeníků, všichni byli divní a všichni nám zdrhli nějakým způsobem. A pak jsem byl na country. Na country, když už jsme se chtěli vlastně rozjet, že nejsem s tou bubeníci. A Kuba tam hrál, chtěl by být medvídkem na nějaký stoletý bicí, chtěl by být medvídkem tam hrál s kaprama Ládě Douska. A já říkám Dousku, prosím tě, poslední šance, víš po nějakým bubeníkovi, nebo prostě se jdem pověsit. A on řekl, to je on, no to hledáte, to hledáte. A já mu nevěřil, protože tam byl 14 letý Kučina a on opravdu byl nejlepší a zachránil nás. Pak jsme prožili ty nejlepší leta, který mi ani se Zdenkem se hrál nepamatuje, jak to dopadlo, ale díky Douskovi a Kapru jsme získali tohohle šílence. Než Vaňa, hraj Tanorn!